Já nevím, já bych neřekl nečekaná. Prostě Liberec tady předved výborný výkon, dobře se na nás připravili a vyhráli zaslouženě a jim k tomu gratuluju. Přehrál nás, hrál kombinačně ve středu zálohy, výborně hrál Breznaník, klobouk dolů před ním, Štajny, prostě Vácha, dneska se na nás výborně připravili, kvalitní výkon, my jsme odezdali mizerný výkon. Tak jsem to rval nahoru, dobře vyběh bičík proti mně, nedal se, netrefil se, mrzí mě to hrozně moc, no, škoda, mohl být, jak jste říkali, kontaktní gól a mohlo se něco dít, ale dneska si myslím, že zasloužení vyhrál Liberec, 3 body si odváží. Chyběl hodně Kvouke? Já si myslím, že chyběl hodně Kvouke, nastoupili jiný prostě a nemůžeme se na to vymlouvat, jestli chyběl Kvouke, my potřebujeme hrát i bez Lea a dneska jsme prohráli a jak říkám, musíme se připravit na další zápas. Ne, já jsem věděl, že prostě s Libercem to bude těžký zápas, měl jsem takový trošku vnitřní obavy, ty se naplnily a jak říkám, já se nechci pořád opakovat, prostě já jsem viděl zápas i v Plzni, kde hráli vynikající a mohli vyhrát v Plzni, takže Liberec hraje dobře, líp venku jak doma, my jsme to věděli, prostě jsme si dneska s tím neporadili, no. Já si myslím, že nám uškodila i možná reprezentační přestávka, že ty týmy všichni pořádně potrénovali a my jsme taky trénovali, ale byli jsme rozsekaný, byli jsme různí, hráči byli na repre a trénovali jsme v 10 lidech a ono to je těžký, škoda. Ale samozřejmě tím se nevymlouvám, prohráli jsme, jak říkám, zaslouženě. Víte co, tyhle hráči prostě se chtějí ukázat proti Spartě. Každý by rád nastoupil za Spartu a třeba tady za rok bude Breznaník, protože je to vynikající fotbalista, my jsme to věděli. I před zápasem jsme prostě sledovali toho hráče, chtěli jsme se na něj připravit a on nás dneska vyškolil, takže klobouk dolů před tímhle hráčem, ale všichni, Gebresel asi Vácha, já bych nechtěl vyjmenovat všechny hráče, ale dneska jsme byli katastrofální, Liberec skvělej.